Ahoj, já vás zdravím v dalším videu, udělej si sám. Dneska bude něco, co si někteří z vás už přáli. A bude to baby dečka. Takže bude se to dělat docela jednoduše. Já ji mám 70x90 cm velkou. Mám tady k tomu dvě klubka, které jsem použila. Dělala jsem to šestkou jehlou. Jde to docela rychle a určitě než, já budu používat obě klubka zaraz, takže kdybychom to dělali z jednoho, tak by to šlo pomaleji určitě. Takže takhle potom to bude vypadat. No, já vám teda ukážu, jak přesně to funguje. Takže podíváme se krátce na vlnu, je to Grindle, Baby Uni. Je tam i roztomilý miminko. Barvička je 4, takže taková mintová. 70% polyakrylu, 30% polyamidu. Takže já jsem pro tu moudečku použila asi 400 gramů té vlny. 70x90 cm, jak jsem říkala, to bude velký. No, já si najdu teda středy a můžeme začít. Tak, začátky jsou tady teda a začneme. Mám tady i metr. Udělám nějakých 58 cm. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Takže potřebujeme sudej počet. 16, 17. Tak. Já to teď proměřím. Nakonec mám asi 74 zhruba. Tak, celý budou pevný sloupky, pevný očka. Tak, vezmeme jedno řetízkový nahoru a začneme zpátky. Já jsem napočítala 90. A teď tam přijdou pevný očka. Pokud to chcete zkrátit, tak prostě si to uděláte na požadovanou délku. Podle toho, jak to chcete mít, je dlouhý. Takže naháčkovali jsme řadu zpátky, pevný očka, no, to proměřím. Mám k tomu ještě nějaký centimetry přibyly, aby se to stabilizovalo, takže nakonec toho máme zhruba 80. No, teď budeme pokračovat. Dvě řetízkové očka otočíme. Jednu vynecháme a jdeme do druhého. Protáhnout, pevný a řetízkový a zase stejný. No, teď půjdeme na střídačku, vynecháme pevný a řetízkový, vynechat a pevný očko.
No a zase celý až na zpátek. Tady vznikají ty rozdíly už. Dole bylo píchnuto do každého, tady je objedno. Tak a to jsme se na konci. A to stejný se udělá. Takže jedno vynecháme. Píchneme do posledního. To je trošku schovaný. Takže si dopomůžeme takhle trošku. Hop, vytáhneme. A poslední. Dvě řetízkový. Otočíme. První vynecháme. Takže vezmeme si vlnu. Tady je pevný. Jedno vynecháme. A mezi ty dvě pevný vznikne nový pevný. Tak, tady je další místečko, jde to rychle. Ty místa najdete docela rychle, takže je to pak rychlý. Tak, prvních 10 až 12 cm jsme udělali, vypadá to krásně. Tady vždycky jsou ty mezírky malý, mezi těma Včkama. Tak, ty mezírky, to jsou ty řetízkový, mezi tím ty Včka, ty pevný. No, a takhle to krásně pokračuje. Zbylo mi asi tolik klubička, takže zhruba třetinka. No a pak přijde na řadu druhý klubko. Tak. Tak dostala jsem se až sem a budu pokračovat v pevných očkách. Tady jedno pevný. Teď to jemu na výšku. Mezi tím žádný řetízkový, do každého pevného píchnu, kolem dokola. No a celý to dokončím. Tak. Jak vidíte, tady jsme se dostali už na tu koncovou řadu, vlastně to je ta zakončovací řada. No já to teď zkrátím to vlákno. Táhnu. To se zapošije. Tady je ta celá dečka, už je to ve více vrstvách. Pokud máte víc vlny, tak můžete mít ještě větší deku. Je to samozřejmě krásně mazlivý, hřejivý. Je to docela rychle udělaný s tou šestkou a s tím, že děláme teda s dvěma vláknama. Takže si myslím, že to je pěkný. Doufám, že se vám video líbilo, že vás bavilo. Pokud jo, tak palec odebírejte a já se těším příště. Mějte se moc hezky. Ahoj.